se další videjka a dneska tady máme lidi další videjko z Minecraftu a dneska tady je jeden takovej úžasný krásný přelom. Dneska tady asi poprvé v životě točím nějakou mapu od fanouška. Nebo takhle, jakoby já vím, že jsem nějaký jakoby něco asi jakoby před hodně dlouhou dobou točil. Ale fakt dlouho jsem nic nedělal, žádný mapy od fanoušků jsem netočil. Nikdy v životě nevím o tom, že bych nějak jako extra točil nějaký takovýhle mapy. Ale dneska tady máme mapu od Carmageddona a Darkmana. A jenom jsem tak trošičku zběžně dokoukal z vejšky a ta mapa vypadá hodně dobře. Vypadá to hodně propracovaně, je tam hodně jakoby různých jakoby jiných věcí, jakoby co tam prostě můžete vidět. No, nebudu to všechno spoilovat, nebudu tady vůbec nic o tom mluvit. Prostě dneska tady máme mapu od fanouška, od fanoušků. Sorry, neumím skloňovat. A jo, jsem na to hodně zvědavej, aspoň po dlouhý době uvidím nějakou vaší kreaci a jsem na to zvědavý, hrozně na to těším. Nicméně samozřejmě, ale pokud byste mi chtěli lidi nějakou mapu vytvořit, tak bych určitě byl moc rád. Samozřejmě mi můžete poslat na mail, který máte dole v popisku videjka a určitě lidi si můžete tuhletu hru, tuhletu mapu si už teďko v tuhletu chvíli můžete zahrát, máte dole v popisku videjka taky, máte tam odkaz na stažení, takže běžte si to rovnou klidně stáhnout a můžete si tohlečko zahrát. Takže asi tak, jdem se do toho vrnout, pojď se obavit, kolik jde zapomínat. Hodně tady ještě 800 lajků, je to úžasný a jdem na to. Takže asi tak, vstali jsme tady krásně na týhletý postoji, ráno jsme tady zbudili, jaké to krásné ráno, ano, přesně tak. Ok, máme tady krásný výhled, wow, ok, hej, takováhle cestička tady udělaná, nice, a tam nějaká džungle. Ok, běž po značkách, dobře, tak půjdeme po značkách, značka. Tohle tam to je dobrý, že tady budou takovýhle joky, takže to bude dobré. Ok, takže po značkách, značka. Přístav, lodička, začátek mapy. Tam je teda začátek mapy, já nevím, proč je tady přístav. Okay, máme garáž? Ok. Tak to bude top. Ok, už tady můžeme takhle krásně jezdit, že problém je nad tím, že já jezdit jako po ledu neumím, jo. To je na féra jako asi největší problém pro mě, že já prostě po ledu jezdit nikdy v životě neumím. Ale dobrý, dojeli jsme sem, takže yes. Tohle jsem tak nějak na začátek dal, takže díky bohu za to, že jsem to dal. Ok, hele, začátek mapy, super. Víte na naší mapě, doufám, že se ti první škálky líbila, tato mapa obsahuje 6 levelů. Úžasný. Budeme rádi, když se ti bude líbit, protože je to naše první mapa. Na to, že to je vaše první mapa, zatím fajn. Já bych třeba nikdy v životě nic takového neudělal. Hele, peaceful. A máme tady pravidla, ok, jdeme se kouknout na pravidla, začítovat, řídit se podle instrukcí, nastavit adventure mode, ten jsem si už nastavoval hned na začátek, takže to určitě můžeme dát znova. A nastavit, hrát na peaceful, co to tam ještě bylo, na normál můžeš hrát jenom při aréně, ok, dokonce nějaká aréna tady bude, adventure mode tady dokonce tady že můžu i nastavit, tak to je super, hele, lobíčko, ok, a hej, počkej, jak tady je, že Carmageddon, tady je Darkman a ještě dokonce, jo, tučňák z Asie. Já jsem právě si jak viděl, že jakoby, jako od nějakého tučňáka z Asie, že já jsem nevěděl, jako jestli je to jeho přezdívka nebo ne, a evidentně asi jo, takže to odstřílí, takže omlouvám se, že jsem to na začátek skaňhal, ale hej, to je hustý, jak si to tady jakhle udělali, to je mega, to se mi líbí. Ok, level 1, 2, 3, 4, 5, 6, paráda. A na konci každého levelu získáš sekeru, kterou můžeš rozbít tyto fence ke konci. OK, takže když ty levely neudělám, tak nemůžu tady přes tohle to jít, jo. Hej, to je hustý. Tak jo, tak jdeme teda. Wow, první level je find the button. Druhý level je mini puzzle. Třetí level je parkour. OK, doufám, že to bude v pohodě. Čtvrtý level jsou otázky, pátý level arena, šestý level je bludiště. Dobře, jdeme se o to vrnout. První level. Find the button, takže OK, to bude doufám easy. Nahoře teda máme nějakou čestku, takže je možné, že to bude teda tam nahoře asi něco s tou čestkou, jenže já bych tam teda musel dostat, protože jsem taký kokos. Takže to bude snad easy. Halo? Ne, to bude v pohodě. To bude v pohodě, lidi. O, ne, čtyřkovej jump. Já tak nesnáším čtyřkový jumpy, lidi. Já to tak nesnáším. A bojím ho tady sem rovnou hoděj, nemůžu to ochcat. Hej, můžu to ochcat. Ale v Česce nic není. Do háje. Tak to je v řiti. Ale tady jak nějaká čestka. Tam taky teda nic není. No tak počkej, tak to počkej. To jsme si tady nedomluvili. Co je tady ta čestka? V Česce taky nic není.
Jej, tady ten button, ten tady taky není, dobře. Není náhodou tady ten button? Ne. Musíme ten button lidi najít. No to je celkem jako dlouhá mapa, jako na féra. Wow. Jo, díky moc za poison, hoši. To se mi fakt líbí. Nejde náhodou pod tou postelí? Já bych řekl, že asi to nebude. Jak dlouho... Dobrý, už ten poison takovou mít nebudu. Táma je taky česká, tam taky nic není. To je taky jako zmatečný pro mě, jakože já tady hledám prostě nějaký jako... věci, jako ty, batny, ale jako by na féra... Furt se mi tady neustále dávají ty, dávají se mi tady, no to můžu vyhodit, ty čestky, takže já v podstatě jakoby potom jsem se jako zmatený, jestli náhodou já nemám jakoby hledat něco v těch čestkách. Jako nevím, proč tam ty čestky jsou, hej. Jakoby jako nabejtěný, jako víte co, prostě, že hej, koukni se, třeba tady něco budeš mít, třeba tam jako něco je a pak ve finále není, já to vím. Kde ten button do háje? Možná ten button bude prostě někde úplně totálně skrytej. Tady taky se... Wow, ty pandy tady. Ještě kde leží. Kde je ta... Kde je ten button do háje? Hej, tohoto lidi už není vtipný. Tohle není na féra vtipný. Ten button nemůžu najít. Ještě jediná možnost, kde si myslím, že by ten button mohl být, je, že tady někde nahoře. Ale... To se mi asi moc nepodaří, tam nepřijde mi, že by tam něco bylo, to by hlavně bylo vidět, že jo, ten command block a takhle. OK, já tady vaře celou dobu hledám po celé mapě a najednou kouknu se tady do random česky a mám tam i ten stone button. Já si se mě srandu! OK, a na co to mám hodit, na tohle? Yes, dokončil si find the button. Paráda, OK, počkejte, že mám teda wooden axe. Která může zničit tady, co může zničit přesně, Dark Oak Fence. Tak to teda rovnou tady zničíme, protože aspoň to tady budu mít hotový. A tady ty Dark Oak Fence si asi, já nevím, asi se je necháme, nebo hodíme teda takhle, protože ty ostatní teda další věci tady tyhle zničit nemůžu. Nevadí, nicméně první level máme za sebou, ten Find Button byl totálně šíleně velký. Obří level, fakt až moc velký level na mě, protože dva bioby se vám tam dokonce ještě ani neukázal, protože to bylo fakt šíleně obří a nevěděl jsem, co už tam mám dělat. A to je jedno, mini puzzle, to by mohlo teoreticky být celkem v pohodě, tamhle teda potřebujeme teda určitě, no jasně, bow, jasný, to je úplně podle mě v cajku, úplně v klidu, to bude podle mě úplně v klidu, hladečky. Na puzzle já jsem machr, v úvodovkách, hej, dead end, aha. Tak proto já na to nejsem machrp, dobře. Hele, hele, tady něco je. Tady... Je nějaká... WTF, vidíte, vidím. Nemám rád tyhle ty banery, protože takhle přesto vůbec nic nevidíte, ty kráso. Ale tady taky něco. Prostě... Tam jsou díry, o což je tam prostě... Je tam, jo jo. Je tam ten button, jenom se musím trefit. Je to tam, yes! Počkej, co se nám odemklo? Vzadu něco? Ne. Tady byly někde skryté dveře? Jaký dveře se nám odemkly? Aha! OK, to bych třeba vůbec jako nečekal. Vlez do mě, kvarcová socha. Ani tenhle. Tenhle ne. Tamhle jiný button, počkej, to bude tenhle ten. Klikej do té tlamy a neshiftuj. Dobře, jdeme teda klikat do tlamy, ale nemáme shiftovat. OK! Tak to by třeba jako nečekal, že tam opravdu bude nějaký ten, nějaký vozejk. Dová je, OK, nice, dokončil jsem mini puzzle, tak to bylo celkem easy. Mini puzzle mi přišel teda úplně totálně v pohodě, protože, no, co si budem, ten puzzle s tím find the buttonem byl pro mě daleko těžší. OK, parkour, ne, doháje, easy parkour, dobře, dáme si tady teda spawn point a jdeme teda ten easy, ne, vy jako vážně si myslíte, že tohoto je easy parkour, jako tady s těma těma podělanýma žebříkama, já za ten easy parkour s žebříkama fakt jako nemám rád, hej. Ale dobrý, dostal jsem se sem, takže moderate parkour, to už je teda těžší parkour.
Protože tady bude nějaký parkour s těma čtyřma, víte co, čtyřma blokama od sebe. To přímo úplně totálně nesnáším. Já jako na féra, já nemám rád prostě jaký ten obří šílený parkour, který prostě nikdo nedává. Nebo nikdo nedává, já ho nedávám. Třeba jako tohleto, jako, no. Jak tohle mám přeskočit, ty kráso? Jak tohle? Ne. Museli jste mi tady dát takovýhle těžký parkour, boha, nebo je těžký parkour. Pro mě to je těžký, já nemůžu udělat ani ten první skok. Proč ne? Tohle je dobrý. Jako, to fakt, ne. Tohle pro mě není, já ne. Why you do this? A dobrý, dal jsem to. Budeme to dělat jednodušeji, budu si tam dávat spawn pointy, ok? A stále jsem si tady lidi spawn point, protože však mě znáte, mě stačí dát jenom takhle lomeno kill a... Lomeno kill tady nefunguje. Jako na féra, nechci nic říkat. Tamhle ten jump bych třeba jako vůbec jako ani nedal, to vím na 100%. Žebříkový parkour prostě není pro mě, lidi, omlouvám se, ale... Tohoto musím vochcat takhle. To si děláte ze mě srandu? Vážně by mě tohoto čekalo. Za tohoto se omlouvám Darkmanovi, Carmageddonovi a Tučňákovi z Ázie. Omlouvám se, hoši, ale... Prostě tohoto nedávám. Parkour a já, tohoto fakt není pro mě. Omlouvám se, hoši, tohoto jsem musel vochcat. Tohoto ne. Je mi to líto, ale... Ne, to prostě ne. Dobrý, máme teda další puzzle za sebou, díky bohu za ten parkour, že už je za mnou. No a máme tady teda čtvrtý level, kde teda máme teda otázky. Takže jdeme na to, musíš jít podle čísel, ok. První kategorie, youtubeři, ok, takže hele. Spam point a máme tady začátek. Jak se jmenuje ten kanál tohoto youtubera? No to je samozřejmě, že Ment. Počkej, ale on si to Ment možná předělával. Nedával si to Ment? Jasně, dával si to Ment na tohleto. Ok, jak se jmenuje tohoto youtubera? To je Captain Sparkless, jasný, jaký znám. To je Marvex, počkej, jeho kanál nebo ne? Nick? Jo, Nick, jo, počkej, tak on má 99, myslím, že tam. Tak nemá 99, jo. Počkej, ani nevím, hej. Počkej, tohle je Ment. Blbý. Dveře, hej, sorry. Ment, Captain Sparkless, takže on má Marvex, on si možná asi předělal, ty kráso. Nakashi, to je jeho kanál, ok, takže Nakashi nemá Nakashi, tohle ten. A Citron, Nick, on má myslím, že tohoto, yes. Počkej, jaký je můj oblíbený drink? Tak, já jsem hajzu, tak dáme Coca-Colu. Ne! To si děláš, legraci! Vážně tam není prostě Coca-Cola, počkej, Captain Sparkless, tady byl Marvex normálně, Nakashi, tady a tak dáme čaj, ne, dáme mlíko, jestli to mlíko, jméno kanálu, no počkej, on má tohoto, myslím, yes! Že nespavnul úplně kam jinam? Jo, počkej, já už jsem v další zóně, aha, sorry! Mně to nedošlo, dobrý, dali jsme teda první kategorii otázek, tady máme druhou. Co je to za blok? No, polished adhesive. Yes. Co je tohle za blok? Dark oak wood. To je dark oak, to je, ne, tak to byl spruce, hej. Dark oak je pravda, že on je trošičku tmavější. Toto je spruce. Toto je za kytku popy. To je jasňačka. Tohoto je klasický sandstone, smooth sandstone. Taky do cut sandstone. Ty moje teďkové jsou jakoby nový jakoby názvy právě těch bloků. Oni to nějak jakoby předělali v Minecraftu, co jsem teda tak viděl. Tady máme popy, že jo? A teďko to bude cut sandstone. Právě z toho grindru nebo z nějakého nebo cutru. Prostě nový ten item, který jakoby můžete přes který můžete dělat jiný bloky. Jaký je Carmageddonův oblíbený blok? Redstone. Yes! Co je to za blok? No, cyan glaze terracotta, white glaze terracotta, light blue glaze.
Já bych dal Cyan. Tak Cyan to není. Tak to je paráda. Takže musíme zase úplně toto celý všechno projít. OK, tak hele, Spruce, Poppy, Cut, Carmageddonův blok je Redstone a... Tak dáme Light Blue. No tak je to ten prostřední. Já jsem si to myslel, že to bude něco jiného. Takže je to tady ten prostředek. Co je toto za druh kolejí? To je klasika, to je aktivátor, že jo? Power Trail, detektor, nebo ne, detektor. Vím, že Power Trail, nebo počkej, mám vlastně taky, když tam to zlato, tak je to Powered. Jsem degeš. Počkej, mě to portlo zpátky. Já jsem se portnul tady do tohohle, do té roomky. Musíš jít podle čísla, toto jsem už teda taky udělal. A trojka. Kategorie Minecraft, OK, jdeme teda na poslední kategorii, co tady za otázku? Jede lodička po ledu rychleji než po normálním bloku? Ano, to je jasný. Jde stejně rychle, to je jasný, že po ledu jede rychleji. Jaký enchant je proti pavoukům? To je Bane of Arthropods, to vím. Kolik je druhů vln v Minecraftu? Ty krásu. Já bych řekl, že 12. Tak 12 není. Tak nic no. Počkej. Ne, u nás to zase spavnou tam, takže já si musím dát zase tohleto, kategorie Minecraft, a já si musím dát tady spam point, protože mi to tam asi automaticky hodilo spam point. Takže máme ano, pak je Bane of Arthropods, tak dáme 8, tak taky ne, takže bude 16? On je fakt 16 druh vln v Minecraftu, jo? To čumím, kolik druhů kytek je v Minecraftu? To vím, že já si myslím, že 8... Bude 17. Na 100% bude 17, já už to úplně totálně vidím. Schválně 16, takže 17, yes. Další otázka, potřebuješ blaze rody na vaření lektvarů? No podle toho jak na jaký, ne? Ale myslím si, že potřebuješ, no. Nebo tak ne, potřebuješ, no. Jaké tučňáka z Azie nejoblíbenější jídlo v Minecraftu? Tučňáka z Azie, mushroom stew, rabbit stew, beetroot stew, já dám mushroom. Yes! Uhádnul jsem to. Kolik eur stojí Minecraft na stránkách minecraft.net? Hodně 24,95 myslím. Tak 23. Nebo to bude to hodně. Je možné, že to bude to hodně, protože toho kluci budou chtít potrolit a bude to hodně, hej. Uvidíme, hned to zjistíme, schválně. Potřebuješ a tady mushroom stew a schválně dáme 23,95. Yes! Dokončil si otázky. Takže máme předposlední? Ne, ještě máme dvě kola lidi, jo, ještě tady máme dvě kola, takže ještě doděláme tady ty dvě kola a máme to. OK, pátý level, byly ty otázky, to byly otázky a tady je arena. Vstupte do arény číslo 1, OK, difficulty normal, dáme si spam point a tady si na sebe můžeme samozřejmě hodit nějaký armor. Jinak koukám, že hoši tady teda ale nechali tady... ten útočný model z 1.9, což je celkem na prd, ale tak ho co se dá dělat. Jdeme na to! Dobrý den! Já bych teda nejdřív na začátek mohl samozřejmě zničit tady tyhle ty spam pointy, protože to je samozřejmě to nejlepší, co můžete na začátek udělat, protože já vím, že tady rozhodně budu umírat hodněkrát, ale lepší je nejdřív zničit ty spam pointy a potom teprve, že bych mohl teda jako dál něco dělat, že jo? Dobrý. Takže teď můžeme zničit samozřejmě ten zbytek. Tak, umřel jsem teda na poprvé, OK, paráda, dobrý den, vičky. Jdeme si tady s váma pohrát. Tak, OK, umři, pojď. Yes. Pojď. Ještě kousek. Pojď, ještě poslední. Kousek. Yes. Ne, zombík mě zabil. Úplně to tady do mě ještě flaknul, hej. Pojď, nice, paráda. Takže tady odsud máme teda diamantový krumpář, jsme získali, super. A můžeme tím zničit block of gold, což je teda tady. Paráda. V tom je, že můžu teda zničit block of diamond, tak to jsem tak trošičku očekával, že jo. Dobře. A tady bude, že můžeme zničit block of iron, chápu. Dobrý. Tak to jsme zničili a tady z tohohle máme button. Je dobrý, jak si s tím kluci vyhráli, ty krása. To se mi hrozně líbí, takovýhle věcičky. Takže další spam point. Vstup do arény číslo 2. Despawnování a spawnování mobů. Ale. Ez.
Trošku jsem to ochcel. OK, jdeme teda na to. Já si vezmu asi Golden Apple a jdeme na ně. Boom. Já tady zničím, že spam pointy. Ne! Požádný tyhle, vy jste tady vážně dali tyhle ty hajzláty. Ne, nemám rád tyhle ty pillagery podělaný. To jsou pillagery, že jo? Já nebyl, abych se náhodou nespletl, hej. Já mám dojem, že jo, že to jsou pillagery. Yes, poslední button, teda poslední button, poslední věc je tady ten. Prosím, znič to, znič to. Tyka, já si to už mám zničil, oni mi prostě musí obcházet ze všech stran, bože. Pojď, pojď, yes. Zničil jsem to, tak a teďko je tady jenom pozabíjet. Zabijem je tak nějak plus minus najednou, ale dobrý, aspoň teda toho vidr skeletona jsem tady dal. Dobrý, to půjde, to půjde. Dobrý, už jenom tyhle ty malý parchanty. A je to, OK, paráda. Takže, tentokrát teda musíme teda brát, tady koukám sekerky. Takže bereme sekerky, musím teda si zničit tohleto dřevo, yes. Mám tady jinou sekerku, tak si ji vezmeme. To bude tady na to. Další sekerka. Proč prostě zabili mé kamarády, teď budete trpět, tam bude nějaký king do háje. Sákra, tam bude nějaký boss lidi. To se mi moc nelíbí do háje, to se mi moc nelíbí. OK, mám tady button, paráda. A mám dokonce emerald z jednoho toho pillagera. Paráda. OK, tohleto. A despawnování, spawnování mobů, tady bychom si, OK, můžu si mít i crossbow, což mi ale teďko přijde celkem zbytečný, když se tak vezmu, ale vezmu si tohoto na to ničení tý vlny. A tady koukám i Potion of Healing. Proč jste zabili mé kamarády, teď budete trpět, boha. OK, tohoto vyházím, protože to momentálně teďko nepotřebuju vůbec. A jdeme na to. Jdeme je zabít. Tam jsou ty, tam jsou pigmenové. OK. Easy. To není moc dobrý. To není moc dobrý. To není moc dobrý, dej víc zombíků, než jsem teda já očekával, dohaje. Počkejte, že tady mám ty prase tam. To prase je král, ne? Moc, že to prase je král, dohaje. No pojďte. Dobrý, to nebude moc dobrý, to nebude moc dobrý, ty krásy. Já musím nejdřív zničit ty spawnery, protože fakt jako nechcete, aby po vás šli všichni tyhle ty pigmeni, ty kráso. To fakt jako nechcete. Ale nedají to ty zombíci, aby se už přestali spawnovat, to by bylo taky jako docela fajnový. Pojď. To je. Tak tady poslední ještě spawn point. Proč jste zabili mé kamarády, už to tady zase říká, hej. Dobrý, v klidu, já se tady oběhnu. A rovnou to zničím, tak, yes. Ještě nějaký tady máme spawn něčeho, nějakých monster, tady vidím, že něco je. Ale ze zombíků už tady podle mě nic, jako by nic nebylo, ne? Nebo jako neviděl jsem žádný spawn ještě zombíků nějaký jiný. Já přemýšlím, jako jestli já mám dáčko by zabít všechny ty, i to prase, nebo jako co, jako. Koho všechno tady teďko mám jakoby zabít, abych se dostal na konec. Podle mě asi všechny, takže jdeme na to. Hoši! No pojďte ke mně, pojďte k tatínkovi. Ty krása, to bude na dlouho. Nebo já můžu být v podstatě tady. A posílat, wow, tak to jsem asi neměl dělat. OK, už mi zbývá teda celkem málo monster. Takže během chviličky bychom to teda teoreticky měli dát. Já si tady vezmu hezký jablíčko, abych se mi tady regenerovali hápka. Dobrý, už by to teoreticky mělo být, protože mi přijde, že většinu těch monsterů jsme vyzabíjeli, což je super. A pigmeni po mně už ani nejdou, takže super. OK, mám asi zabít teda to prase, přemýšlím. Z čehož jsem získal teda jako jenom šunku, takže zase si říkám, že jako nevím. Nahoru nemůžu. Tak o co, že tady bude nějaký prostě secret za těma paintingama? Není. Hey, what the fuck? Takže počkejte, jako mám zabít všechny monstra?
Schválně zkusíme. A nic se neděje, tak nevím. Lidi, já jsem si tady teď hodil creative, protože mi přijde, že mě by tady prostě měl vypadnout z někoho nějaký button. Ale mě žádný button prostě nevypad. Nemám žádný button prostě u sebe. Tak jsem se šel kouknout, kde jsou ty command bloky, protože vůbec teda jako nevím, jako kde by jako měly být. A oni jsou tady pod tímhletím, takže oni teoreticky mám takový dojem, že bych jako měl najít prostě button. Ten bych měl placenout tady na to. A to by mi mělo portnout. Že problém je to, že já prostě nemám žádný button. Což je dosti jako divné. Takže já to vidím na to, že bych to asi si dáčko givnul jeden ten button, aby jsme to rychle mohli udělat, protože přece jenom, když se to tak vezmu, tak tato mapa už je celkem dost dlouhá, takže bychom to jako mohli nějak tady jakoby trošku vohcat, ale koukám, že ani to takhle nefunguje, hej. Ani tohoto lidi nefunguje, tak teďko mu dáje teda jsem celkem jakože mimo, že co máme mu dáčko jakoby dělat, běž dohaje. A nebo počkej, můžu to udělat takhle, že bych hodil button. Já vlastně mám adventure mod, boha, že bych hodil button tady na to a BUM! Dokončil se arénu. Yes. Bohužel jsem to teda takhle musel udělat, protože je to tak, jako. Nevím, jak to prostě popsat. Nicméně dostal jsem teda tady další sekerku. A už nám teda zbývá jenom jeden poslední level a máme to teda hotový. Já tady jenom vyhodím nějaký věci, protože já tady mám ještě toho spoustu, ty krásno z minulý arény. A vlastně tohoto pocet taky můžu vyhodit, to vůbec jako už potřebovat asi nebudem. No a jdeme teda na poslední level, což jsou teda, což je bludiště. Doha je bludiště, no tak to nevím teda jako. Co? Nebude dobrý. Já neumím. Prostě bludiště, neumím procházení bludiště, ty kráso. Wow, a to vypadá jako hodně velký bludiště, ty kráso. Wow, to není moc dobrý. To není moc... Jako vážně, to bludiště nebylo tak easy. OK, tak vejdem do portálu. A tady bude pokračovat bludiště, od což jo. Yes. Stone button a... Jo, počkej, to je tohoto, co potřebujem. Měl se odsud teďko momentálně musíme dostat. Jab. Bože můj, vážně? A to hustý je takovýhle pohled prostě ven. Wow. Hej, s tím jste si hodně vyhráli. Hej, pozor, tady je pé... No? Jak to mají připravený, ne? Přesně pro mě, abych já spadnul do lávy, tyjo. Jak to mají pro mě připravený, tyjo? Protože tady mají prostě, že jo, to sklo a prostě předpokládají, že já prostě nebudu koukat na zem a že spadnu dolů! Doufám, že mi zůstanou věci. Jestli ne, tak jsme v řiti. Jo, je to v pohodě. Ale ne. Ale ne. Já se spawnpoint přijmu před tím portálem, protože... bude to... lepší, jo, bude to lepší, já to nechci zase jako mohcávat tím stylem, že jsem si jako jo, mohl jsem, protože jsem byl jakoby úplně na začátku, byl jsem tam, takže mohl jsem si prostě to říct, že jo, už vohčiju to, nebudu už ten, to bludiště dělat, ale ne, já chci být férovej a chci to prostě dodělat, takže wow, hej, a toto je hustý, že to fakt musíte přeskakovat, co se znova, cože? Dementi! Takže fakt jsem měl jít tady dolů, to byla teda správná cesta, takže to je super. Ale tentokrát se teda fakt musím koukat na tu zem, protože předtím jsem se nekoukal a byl jsem řetí, hej. Musím... Vážně jedno a to samý? Děláte si prdel? No, no, dobrý, dal jsem to, tentokrát jsem to dal. Až se teleportneš, musíš najít železné dveře, okej. Okay. Až si teleportneme, tak dáme teda železní dveře a bude to v pohodě. Počkej. Jasně, my jsme teda měli jít do portálu jenom kvůli tomu, aby jsme získali teda ten stone button. A teď komu tady musíme teda sehnat železní dveře. To jsou železní dveře, nebo to nejsou železní dveře? Možná to jsou železní dveře. Možná to kluci chápou tak jako železní dveře. Ale... hej, nevím. Wooden eggs, oak fence...
spruce fence. Hej, jako nevím, jestli toho tu mám brát jako železní dveře. Jako na féra, já už jsem úplně mimo, jo, lidi. Na féra, já nevím, prostě. Nevím, jestli jdu... Yes. Paráda. OK, takže dáme to sem. Dokončil si půdiště a máme tady to. Paráda, jdeme to tam rychlečko zničit. A jsme ve finále, lidi. Máme to hotový. Easy. Dokončil si mapu. Užívá to nějaký zvuk ještě jednou? OK, užívá to zajímavý zvuk a dáme diamond, dostali jsme diamant. Paráda. Jdeme, že něco dajím, jenom diamant. Nic víc, jenom diamanty, nevadí. Nicméně dneska to bude všechno z těch mapy, já to natáčím celkem dlouho, takže doufám, že to nějak sestříhám, lidi. Doufám, že se vám video líbilo, pokud jste like. Já bych vám třem klukům poděkovat, díky moc, že jste mi udělali tuhle tu mapu a jo, já si myslím, že to bude všechno, my se uvidíme někdy příště, mějte se, čus.